Dobrý den, vážení přátelé, jsem od Paulus a vítejte na další návštěvě kouzelného a trochu tajuplného světa GTA 5 Online. Tak tohle je moje postava, možná ji poznáváte, hrál jsem s ní předchozí video, kde jsem se vlastně zbavoval drogového dílera, ale dnes jsem vám slíbil trošku jinou věc, názvu tohohle videa. Podíváme se na těžký život obchodníka s ojetými auty. Přátelé, vítejte v mém skladu automobilů, kde vlastně schromažďuji auta, která později budu prodávat. Takže jak vidíte, mám jich tady už relativně dost. Tamhle mám ten bílej sportáček, tamhle mám něco modrého. Blbý je, že do těch aut nemůžu vlíst, tamhle mám dokonce nějakého veterána. A já se pokusím v tomhle videu pořídit další nové auto sem do tohohle skladu a potom se ho společně s vámi pokusím prodat. Tady je vlastně nějaká kancelář, kterou mám v tomhle skladu, odkud se vlastně řídí ty prodeje. Ovšem pro nákup, pro to, abych to auto mohl nakoupit, musím do své kanceláře. Takže pokud jste viděli, jak jsem pořizoval kancelář snů, tak tam já se teď musím vrátit a tam já budu vlastně, odtamtud budu řídit ten obchod, ten nákup. Ty auta jsou strašně pěkný, ale nedá se do nich dostat. Jsou prostě určená na prodej. Vidíte to? Nedostanu se do něj prostě. Abyste mě věřili, tak ještě jedno zkusíme, třeba toho veterána tamhle vzadu. Hele, tomu bych se docela rád podíval do něj a ukázal vám ho. Ne, prostě to nejde. Jo? Takže půjdeme ven tady z toho skládku. Kde se odsaď chodí? Teď jsem trošku zmatený, tak to víte, mám to chvilku teprve tu garáž. Myslím, tady těmi vraty se dostanu ven. Jo. No a můžu se teda podívat do své kanceláře a tam odtamtud si vyberu nějaké auto k nákupu. No, přátelé, nedostal jsem se až tak moc daleko a říkal jsem, že tohle vám musím ukázat. Já nevím, takhle se prostě neparkuje, že jo? Podívejte se na to. Takový hezký auto, myslím teďka hlavně ten sporták dole. A na něj takhle naskočila ta dodávka. No, srdce krvácí, ale tak to prostě je. I takové situace někdy v GTAčku zkrátka dobře mohou nastat. Ale, jak jsem říkal, o tom teď tady mluvit nechci. My se budeme podívat na ten můj biznis, takže za chvilku se uvidíme v mé kanceláři. No, přátelé, nakonec jsem se do své kanceláře rozhodl vyrazit po dvou kolech, neboli na motorce. A svíští nějaký jiný hráč. A nebudem to protahovat, zajdeme do mé úžasné kanceláře, kde na mě čeká moje neméně úžasná asistentka. Podíváme se, co si vybereme. Tak vyjedeme standardně do 25. patra tohohle domu, který podle mě 25 pater nemá, o tom už jsme se bavili. Tak jo, už jsme tady. Jak vidíte, od Paulus Company. Jasně, díky kotě. A my teď půjdeme vybrat vlastně, nebo zadat, že chceme pořídit nějakou ojetinku pro ten náš biznis do toho skladiště, které jsem vám před chvíličkou ukazoval. Takže usadíme se v mém pohodlném křesilku. Tak, sedej kámo, ale... no, vidíš to. Fajn. A přihlásíme se tady do systému. A vybereme tedy Vehicle Cargo. A vybereme si tedy, že chceme získat nějaké vozidlo. No a přátelé, asi nemá cenu už zatajovat, že to vozidlo pořídím takzvaně za pět prstů, neboli ho ukradnu a vy můžete být pochopitelně přitom, takže potvrdíme. No a
půjdeme na to. Takže tam dole nám informační systém říká, že budeme krást Feltr, tady se objevil nějaký člověk, co to bylo za člověka. Tady nemá nikdo co dělat, to je moje kancelář, hele. To je, že mám nový deal, kamarádko, takže já půjdu asi zpátky dolů na ulici a předpokládám, že mi za chvilku cinkneš a řekneš mi, co mám dělat nebo kde to auto najdu a už se moc těším, co to bude za akci tentokrát. No a už mi volá, podívejte se na to. Get it and bring it in for storage. All repairs are charged to the company. Jo. Takže fajn, takže mám ukrást tohle toho Feltzera, tak se podíváme na mapu, kde ho najdem. Takže já jsem tady u toho žlutého domečku a to auto je tadyhle téhleté části, kde pro něj dojedeme, takže si tam nastavíme waypoint. No, je to teda pořádný kus. Skoro přemýšlím, jestli se tam nesvezu nějakým vrtulníkem, ale já myslím, že bychom se mohli projet, co říkáte, přátelé. Takže já si tady vezmu nějaký auto a až se budu blížit, tak se vám zase ozvu. Tak přátelé, pomalu se blížíme, jak vidíte, na místo samé. A problém je v tom, že já vůbec netuším, kde to auto je a zda budu muset překonat nějaké překážky při jeho pořízení. Počkejte, jako tohle. To asi ne, to je obyčejný nějaký Jeep, když to tak řeknu. To budu mít asi na dvoře. No já se jenom bojím, aby tady nedošlo k nějakému, že by se tam muselo střílet. Teda ne, že bych se toho bál, ale tak, tady zatím není ani živáčka, ani ptáčka, zpěváčka. Čeče, kudy se nám dostanem? Tudy? Asi ne. Tady jsou nějaký dvířka. Ne. Tak kudy tudy? Kde pak máme hodin? Půl šestý, jak vidíte, začíná svítat. To je sice krásný, ale hledám auto. Tudy? Ne. No, tak to mi řekněte, kudy tam půjdu. To už jsem asi moc daleko. Co pak o to autoservis by to byl? To je v pořádku. Ale kudy se tam chodí? Do četví? To jsou záchody dokonce, tak já jsem šel teda na dámy. Tak tam asi ne. No. Takže ty tudy? Taky ne. Hele, ta garáž se otevírá sama. Koukejte na to. No tady je, no to je fešák. To je pěkný autíčko. Ovšem, to mi připadá až podezřele laciný získání. Tak nastoupíme. Pěkně jsem ho otevřel, nerozbíjel jsem okýnka. Aha. A máme kolem 90. No tak to je pěkný. Tak s tím budeme muset něco dělat. Urgent info, co mi píše? Ježišmarná, já nevím, jestli jste to stihli zachytit, ale asistentka mi psala, že to auto má v sobě bombu a že musím udržovat rychlost aspoň 90 km/h.
jinak že bouchnu. To není moc hezký, já totiž bouchnout co? Nechci. Takže přátelé, tohle je teda, že mám tady udržovat rychlost kolem toho limitu. Jinak bude detonace, no tak to je fakt skvělý. Tak ta rychlost je vidět tam dole vpravo, jak je ta zelená linka. Tak já si myslím, že tohle, že musela být udržovaná rychlost nějakého vozidla, jinak, že to auto hrozilo výbuchem, to bylo v nějakém filmu, že jo? Teď nevím přesně, musím se na ten název toho filmu vzpomenout, jestli víte, co to bylo za film. Napište mi to dolů do komentářů! No jo, pryč, rychle, jedem! Tak, no jo, já vím, že musím jít aspoň 90. Tak přátelé, tohle bude masakr, Tak co pak takhle po té dálnici, to asi půjde. Ale horší to bude jinde, podíváme se aspoň, jak to auto vypadá zevnitř. No, ono není moc času na nějaké extrémní prohlížečky, protože zkrátka dobře, ta 90-kilometrová, ten 90-kilometrový limit hrozí, jak vidíte, teďka tam je ten budík vidět docela dobře, tak teď to švihám pěkně. Akorát si teda myslím osobně, že jedu poněkud na druhou stranu. Že bych zkrátka dobře potřeboval jet spíš směrem dolů, jakoby na jih, do hlavního města, ale já, jestli se nepletu, se placatím spíš směrem na sever, na Paleto Bay, určitě, ale jestli jste zaregistrovali, tak jsem pravděpodobně, jak si tu bombu deaktivoval. Takže už se můžu asi pravděpodobně, sakra, vrátit s tím autem do skladu, což je docela dobrá zpráva. Tady dole, jak vidíte, mi skáčou náklady na opravu, protože pochopitelně každé mírné poškození tedy souvisí s tím, že budu muset to auto uvést do perfektního stavu, než ho prodám svým zákazníkům. Takže přátelé, já se pokusím dojet dolů do skladu, někam na ten jih, a až se budu ke skladu blížit, tak se vám zase ozvu. Tak přátelé, jenom jsem si říkal, že vás pozdravím z průběžného stavu jízdy. Jak vidíte vpravo dole, trošku se mi zvýšily náklady na celkovou opravu auta, ale pořád jsem do 2000 na té opravě, tak uvidíme, jak to půjde dál. Do cíle mám ještě něco přes 3,5 km, ale už se pomaličku blížím, jasně, už vidíme mrakodrapy města Los Santos, takže za chvilku tam budu a pak si hnedka řekneme, co dál, zůstaňte se mnou. No a přátelé, už je to tady, blížíme se do mého skladiště Ojetin, je to tady, jak vidíte, vpravo dole náklady na opravy se nezměnily, takže zajedeme s vozidlem do skladiště, je to tady ten Feltzer. No a jsme ve skladu a Feltzer tady přibyl mezi námi zaparkovaná vozidla, je tamhle vlevo, viděl jsem ho tam správně. Tak, co pak mi chceš říct, kotě? Dík. No, ale já jsem vám slíbil, že vlastně si ukážeme těžký život obchodníka s ojetinami komplet, takže první věc, nákup, jak jsem říkal, za 5 prstů máme hotový. Ale avšak musíme ještě ten vůz prodat. A trošku jsem už naznačoval, tamhle je kancelář moje, tady u toho skladiště. Jak vidíte, taková sice trošku jako použitá, ale proč ne? Jako, dá se tady i vyspat. Hele, je tady třeba aspoň nějaký záchod, no tyjo, záchod tady je, sprcha tady teda moc není, osprchovat se asi nemůžu.
Tady je, to je můj mechanik, seznamte se, ten tady opravuje ty moje auta, které já sem přivezu, aby byly připraveny k prodeji. Jo, a tady mám, co, tady mám takovou malinkou kuchyňku, jestli se tomu tak dá říkat, a tady je ta hlavní pracovní plocha, takže si sedneme tady a pokusíme se to auto prodat. Takže tady jsou všechna auta, která já jaksi mám, která můžu teda nabídnout k prodeji. A sort by name si to necháme. A já si myslím, že bychom si mohli společně pokusit prodat tady toho Feltzera, kterého jsme společně koupili, takže jako na to s ním je. Jo, to nic moc, takže dostal bych 15 000 dolarů jakoby provizi prodejní. No, ale zkusíme to, takže dáme, že export. A kam ho prodáme? Tak buď ho můžeme prodat teda do soukromých rukou, nebo do nějakého showroomu, do nějakého autosalonu, řekněme, anebo nějakému speciálnímu dealerovi, tak půjdeme zlatou střední cestou, prodáme ho do showroomu. Takže musíme zaplatit za modifikaci toho auta. Tak. Musíme teda pochopitelně změnit SPZ-ku, aby se auto neprodalo, nepoznalo, že bychom ho ještě resprayli. Co by mu slyšelo za barvu, hele, co myslíte? Tak, takový Diabolo Rosso, Torino Red, Formula Red. Mně by se to jako líbilo nějak úplně jako sněhově bílý, tyjo. Je, růžový, to je dost holčičí. Fakt jako sněhově ostře bílý, najdeme tady něco takového, anebo i ta žlutá nebyla špatná, tyjo. Tak, limetková, anebo tahle ta černá, tyjo. No, Galaxy Blue, Saxon Blue. Tady je Diamond Blue, tak já bych chtěl tu Bailey Rice, je to je Blue. Hnědá, Pak tady není bílá, hele, tady je krémová, Ice White, Frost White, to je celý, jo, no tak dáme tuhletu ledově bílou a to by mohlo stačit. Tak, dobrý. No a teď je naším úkolem, co pak mi ještě řekne asistentka? No, jsem připravený. Aha. Jo. Pink slips jsou nějaký, nevím, já tomu rozumím tak jako, že jako falešní papíry, dalo by se říct. Jediný problém, který mám, je, že v tuhle chvíli jsem viditelný pro všechny ostatní hráče, čili čistě teoreticky mě to auto může někdo vyfouknout. Tak, pojďme se na mapu. Tak, já jsem si tam nastavil tedy waypoint k tomu místu, kde jsou k dispozici ty, řeknu, falešní papíry k autu a až se tam budu blížit, tak se vám ozvu. Doufám, že do té doby se nestane nějaká nepředloženost. Přiznám se, že ta hudba, která je pod kresu a která je taková dost dramatická, mě teda upřímně moc neuklidňuje. Tak uvidíme se, až budeme u těch falešných papírů, těch pink slips. Tak, přátelé, nastala nepříjemná situace. Zaplatil jsem se do jaksi nějakého konvoje, kde jeli policajti a oni asi poznali, že to auto je kradený, takže mám je v patách, jak vidíte, už jsem i trošku poškozen. Navíc vpravo dole mi běží čas, za jaký to musím všechno zařídit. Což není vůbec dobrá zpráva. No, výborně, tak to jsem jim dal přímo do náruče. Čili přátelé, já se teď musím policii poměrně bezpodmínečně ztratit, což by bylo dobrý, kdybych nezajel sem do téhleté slepé ulice. No a už jsou tady. Hele kluci, puste mě, teď to je jenom trochu kradený auto, teď maličko jenom, malinko jsem ho ukrát. Hele, tady končí sranda, já musím prostě zmizet, musím se jim ztratit. Což sice vzhledem k rychlosti tohle auta asi nebude takový problém, ale
nejsem úplně na v dobré části města, no, proto abych ujížděl policii. Tak pojedeme směrem k pláži. Tyjo, tamhle má někdo jachtičku, takovou malinkou, zanedbatelnou, počkejte, to se pojedeme podívat. Se asi nesmí moc, hele, už se mě setřás. Už se mě setřás, tak to jsem sám rád. Co tady je? Nějaký vyvržený vorváň. Tak, tadyhle jsou kousek ty místa, kde jsou ty papíry, tak snad se mi to podaří. Tady musím být opatrný, abych někoho nežvejknul. Uhněte! Hele, já chápu, že jako je to tady nějaká promenáda nebo něco, ale... já mám práci. Já potřebuju sebrat falešný papíry tady k tomuhle tomu autu. Tak, ty budou asi někde tady, takže vyskočíme a jdeme je hledat. Hop. Tady někde. Ty jo, kde jsou? Tak jsou asi dole. Hop. Tady teda někde na zemi budou. No tady v té garáži. Jo, super. Skvělý. Takže to bychom měli, ovšem já jsem se teda domníval, že se mi zastaví čas, ale nestalo se tak, takže mám dole, jak vidíte, 8 minut na to, abych předal auto kupujícímu. Takže já vyrazím, no a pokud se po cestě nebude nic zvláštního dít, hele, tady, podívejte se, a tady oni řeší něco jiného, to už mě nezajímá. Pokud se nebude po cestě dít nic zvláštního, tak se vám přihlásím až na místě samém. Hele, já ty policajty radši objedu. Jako teď ještě se začít honit s policií, když mě zbývá nějakých necelých 8 minut na dodání vozu. Fakt nechci. Takže za chvíli se uvidíme. Tak, přátelé, po cestě se naštěstí nestalo nic hroznýho a tady budeme předávat auto kupujícímu. Tady, právě tady. Takže já sem zajedu a uvidíme, jak to proběhne. Doručeno. 25 tisíc, zhruba 500. This is huge. We got a sale. Great job out there. No, tak aspoň někdo mě pochválil, moje drahá spolupracovnice, kolegyně, asistentka. Takže takhle to je, takže přátelé, v tomhletom videu jsme viděli, že obchodník s ojetými kradenými auty, to fakt v GTAčku 5 v onlineu nemá jednoduché a tohle byla ještě celkem jednoduchá mise, tam šlo skutečně o to jenom to auto sebrat, nepřekročit nebo nepoklesnout, zařídit, aby nepoklesl rychlost po těch 90 km hodně a pak ho dovést kupujícímu na místo určení, ale mohly by být i daleko složitější úkoly, které by s tím souvisely. Přátelé, bude to všechno, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě budu rád, když dáte like. Pokud byste chtěli vidět třeba další video podobného typu, to znamená získávání ojetých aut a jejich distribuci zájemcům, tak to napište dolů do komentářů. No, pokud se ještě neodebíráte kanál Horda Pauluse, budu velmi rád za odběr. Bylo by to skutečně všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali a loučí se s vámi obchodník s ojetými vozidly v GTA 5 Online Lord Paulus a mějte se pěkně.